Tak, já vás tu hezky vítám u našeho dalšího dílu a dneska jen díky svým kamarádům, protože já tu nic nedělám pořádně, vidíte, už mi Boh aj hlas vzal, alebo ty cigarety. No, tak vďaka našim kamarádům, čo jsem tu s nima v klanu, tak mi umožní, aby jsem se dneska podíval, jak budou zabíjet bose. Hoši, můžete mi něco povědět o tým bosovi, co to je za bose? Robova ticho. No, takže děkuji za vaši úžasnou aktivitu. Ale to vyzerá strašně luxusně, tenhle mis. Mám ho tady nechat, jo? Když půjdeš ke stojanu a klikneš na stojan, tak tam vlastně vidíš všechnu tu řadu těch bosů. Nevadí. Zabijeme prvního bose. Dobrý, tak já si tohle zbalím, krásavce teda. Či ho tady mám nechat, nebo jaký jsou rozkazy? Já jsem si spletl, sedí na Jutinu a budeš za náma, budeš C-čko mačkat. On bude řvát a tím nás bude boostovat. A jasně. Když Megazerka ještě dostane boost od toho pavouka, tak no, je všechno dostavené. Dobrý. A pojď mezi mě a toho Rexe. Dobrý, tak to začíná toto hodně dobře. Vydržte, no. Kluci. Já se jenom natočím, protože musím se trošičku nacouvat s tím. Takhle uděláme krásně. Prostuj. Stát na něm. Tak stojím na něm, no. Já nechápu, co se děje, ale nevadí. Aha. No, jsem tady konečně, ale už jsem zde. Tak to je průser. Dobrý, někteří zůstali ještě stát, nic nedělaj. No, hezky to. Ale řví sečkem, dělej. Řvu non-stop. Dostávaj ty boosty, jo, ode mě, z toho řvaní. To je dobrý. To se mi líbí, že to je taková to možnost, že já dělám vlastně takovou to vedlejší úlohu, ale pro mě, já jsem rád, že se můžu na to podívat, jak to hezky vypadá. A já si tady hezky řvu. Hezky. Tak, dostali jsme achievement. Paráda. Super. No i to se může stát, já to chápu. No, tak jsme viděli takto, jak si zabíjí boss. Takže ten boss byl poměrně lehkej, ale to z toho důvodu, že tady naši kolegové mají hodně dobrý rexe, podle mého názoru, protože kdybych tam šel já s těma svýma trajkama, tak bych tam určitě zařval. Ale, toto je krásný. Ježišku na křížku, to je krásná. No to hej. No jasné, kamo, si ma dáš na svačinu, čo? To je láska. Tože mě to tady chce sníst. Ta moja modrok s těmi zubama. No jo. Jdeme se, no, už akurát jsem to chcel povedať, nejdeme se proletět. Maťa, neproletíme se? Co? Tady máš co sedlo na toho Rexena. Jo. Děkuju. A děkuji, děkuji. Nemáš zač. Dobrý, já půjdu tak s tebou. Já jsem si vytáhnul špatného dinosaura, ale to nevadí. 110 samec a já mám doma samice, ty vole. Počkej, že bych to zkusil spářit. Tapiáru.
Vyšší level jsem tady zatím neviděl. Jak se volá tahle krasavica? Já teďka hledám našu base, ale nevidím žádnou postel. To je super. Ale tak já zhruba vím, kde jsme. Počkej, ano, už tě vidím, ano. To je krásná mašina, tahle ta. Jak se tomu říká, nadává u nás? Váška nebo ta historická váška? Helikoptér. To je síla. To je hustý. Protože budu muset staminu dobít. Takže dáme staminu. Něco do zdraví. A i do damage, ne něco. Tak. Doletíme s kamarádem k nám domů. Ty máš strašně krásnou barvu. Ale to střelá aj takto, hej? Já to nikdy nepoužíval, tohoto dinosaura, víš? Tak je, pro mě to je fascinující dino. To je nejlepší. A máme doma nějaký, máme doma nějakou mízu? Abych to mohl ukázat na video? Jak si to tam pretváří a tak? Nebo bych měl po nějakou mízu skočit a natěžit? Nebo nazbírat, lebo vím, že se to dají sbírat ta míza nějakým stylem. Tak se ptám, víš? Ty vole. No a jak to je s tou mízou? Máme tady šéfku nějakou mízu, že bych to ukázal na videu, nebo nemáme? Nebo někdy, někam zajedu po mízu? Se do lednice u toho venku u vařiče, nebo do vařiče se podívám. Tam bude něco. Počkej, se napiju. Dobrý. Uvaříče. Je, kolik se nám tady naudzuje, pěkně. Strašně pomalý se udí to maso. Ropu tam dej. Ropa tam je právě. Já vím, asi mi tam dávám. Jo. Já pozbírám to uzené maso a dám ho do lednice, to uzené maso. Aby se já tam... Musím promízat. Jo, aby se tam tak rychle nekazilo. A to zkažený maso taky zeberu do lednice. Super. Tady je někde lednice. Já musím domů. Úžasný. Tak a já hledám tu mízu, nebo co to je. O, jaké krásné artefakty. Já nevím totiž to, co on myslí, víš. Venku je lednička. Jaj, venku. Jo, venku. No, tak se podívej venku. Takže nejen slepej, ale i hluchej. A vedle toho máš ještě ten. Tady je jenom med v té lednici. A vedle toho máš ještě takový dva tubusy, tak to je vařič a vpíjí se do vařiče. Takhle. A jo, ve vařiči je 2800 mízy. No a tu mízu mám dát kam jako? Do toho vrtulníku. A on si udělá náboje. Sám si udělal náboje. Dobrý. Jo. Tak to si nechám do dalšího videa. Já jsem tomu vrtulníkovi dal, on měl strašně slabou staminu. Tak jsem mu udělal staminu 1400, zdraví 6900, malinko do hmotnosti, ale minimum. A ostatní jsem mu naházel damage. 430, v pohodě? Jo. Dobrý. Tak jak mi radil tady kolega. Takže viděli jste dneska, jako naši borci zabíjeli bose a příště se podíváme na dalšího bose, že jo? Ano. O, tak ale za tohle to si dneska udělám video. Ty vole, toto je úplný luxus. Tohle je strašlivý luxus. Je to možný tohleto? To je tak vysoký. Nechcem představit, že by v té době, veš, jsme jakože náhodou se jako narodíš v té době
A teda si predstav, ty vole, že všetko na tebe tam číhá, veš? Jakože, tyjo, by som sa bal výjsť z jeskyne. Veš? Jeskyne sú viac nebezpečné, jak povrch. No, nevím, jako, kdyby vonku běhali ty dinosaury, ale zase, když si představím, co všechno může být v té jeskyni a jakou velikost to může mít ten hmyz, tak si myslím, že arachnofobové by měli určitě velkou radost. Takže já si teďka... Takže tohle, já bych vlastně to na tenhle díl ukončil, děkuji vám všem za vašou účast a děkuji, že jste to s náma vydrželi a mějte se krásně. A skladajte básně. Že jo, hoši. Nebo to dělajte jako naši bratě Češi. Chlastajte a balte holky. Bez básniček. No.